Takže čau ľudia, je tu vlastne nový viac. Dneska si zahrajeme Hypixel Minecraft. Tak sme tu. Kde sem? Build Battle. Ale ja nechcem byť na Build Battle. Jako ja by som si dal docela dropper. Kebyže vím, kde je, že? Tak ideme na dropper teda. OK, tak 3, 2, 1, bum. A ideme na to, takže dúfam, že budem jak prvý, co to dokončím a nebudem jak prvý, co to dokončím, protože kebyže jsem jak prvý, co to dokončím, tak by to bylo zázrak. Nejsem prvý, ale byl jsem druhý, takže pohodička. Tak to bylo docela easy, kámo. Já jsem oh fuck. Ne. Nice. Kaj, sem. Rychle. City, UFO. Já jsem to viděl, kámo. Na druhý pokus. Toto bude též pohodička, kámo, určitě. Já vím, že to dáš do prd... Ne! Jak, kámo, tak toto je hrozný pain. Asi tak hrozné to není. Jak jsem mal toto do prd... Aha, takže keď si prešel týto debiliny, tak už to má potom lepší, ne? Oh no. Mostíky. Takže mostíky. No, takže mraky jdu. Já jsem rád, že tu všetci umírají, já si zůstat pronastavujem mraky. Voda. Tak to si robíš Kde je voda? Tam je voda. To si robíš? Hej, já jsem úplný nubák. Nie. Toto má být ľahká mapa vraj. A byla to má ľahká mapa jak úplně moc. Počkat, co? Kámo, proč toto nám mohli dát jak prvé? Toto nebude tak těžké, ne? Oh no. Oh! Ne. Kámo, tak toto bylo tak extrémně easy. Ravina. Oceán. To ne. To nemyslel vážně. Jako toto nemyslel vážně, kámo. Aha. Já se můžu mít to dát do mraky. Vím jak. Ale vím jak to mám dát. Možno by som sa mohla aj otáčať. Jak v Dark Deception. Napište mi, pokud byste chceli sériu o Dark Deception. 28 sekund. OK, kámo, nezájem. Ne, furt to môžem dať, furt to môžem... Kde je portál? Au! Že hard, kámo. To bylo insane. No tak jsme tu zase lobíčku. Sorry, že prerušujem toto video, ale mohli byste mi dať odběr. Je to len jedno malinké kliknutí, zabere to 1 sekundu vašeho života a mne by to moc pomohlo. Takže užite si toto video a ja mám 10 sekund, takže ideme rovno na video. No pojďte. Co to je? Ne, to je v pohodě. To je easy. Čum na to, jak to dám. Jak pán. LOL. Kdo to dal na prvý pokus? A kdo to dal jak prvý? A ne, toto je easy. Dobre, tak to je v pohodě. Počkaj, to jsou ty isté mapy? Ne, kámo. To už není potom také zábava. To je to isté. Ne. Já jsem nevěděl, že tam je voda. Já tě vidím. Dobre, musíme si nějak zajistit, že jak to mám. Já musím nějak 6 sekund. Majte sa krásně, lebo já jsem prohrál. Počkej, já si dám testnu. Takže takto bychom mali letět, potom bychom to mali dát takto. Jo, potom takto a voda šup. What, to kde jsem? A tu je aspoň nějaká zábava parku. Jako mohlo by být Iris. Sice nevím, co Iris je, ale mohlo by to být. A je to Iris! Na to, co se těší, kámo. A byla to tvoja nejhorší chyba tvojho života. Takže nebudem vám nic spoilerovat a užijte si to. Jo, tak to je pohoda, kámo. Tak to je pohoda. To je strašná pohoda. A to úplná pohoda. Kámoško, tak toto je mega easy. Vím jak. Je to easy. Nice. Ne, kámo. Dobré. Já se nevím dostat ani cez toto. A vím. Ne, Iris. To. Co jsem to vybral na mapu? Co jsem to spravil? Co jsem to způsobil? Kamoško, jak? Nemáme na to 8 minut. Vím jak, musíme do rohu. Kamoško!
Kamo, už len minúta, jak to tak mohlo rýchlo Jaj, to kvôli tým hráčom vlastne. Dobre, beriem splátky, kamo, Iris je najhoršia mapa. Nedá sa to. Vôbec. Zabudni. Zabudni. Ale mohla by tam tá postavička retardovaná, akože mohla by tam ísť na chvíľečku. No, ty debil! Ja nemôžem teraz moc kričať, lebo je neskoro v noci. A ja jak debil som sa rozhodol toto video natočiť neskoro v noci! Ty debile! No tak, to si sa pokakal. Som to padol! Aha, time left. Cože? Videli ste to? Tak to je nespravodlivé. Dobre. Dáme Whale a Kingdom Mines. Do prdele daj ten Whale. Tak, co to je za map? Whale! Jupi! Káž si toto bude jak tá prvá easy mapa. Tak sa poserem. Nevypadá to moc upside down, akože. Však to ani není upside down. Maelstrom. Ne. To co je za mapu? A vlastne to celá chillová. Floating Island. Ja sem to kličem. No ne. Dobre. Dobre, kámo. Pohoda. Hellgate. No ukáž. Co to je? Aha. Kámo, toto bylo ľahké. Ja vím, ono to bylo ľahké. Kámo, toto bylo ľahké. Toto bylo jakože dosť ľahké, len ja som to nevybalancoval. Ono víš printovať více, alebo co? Je to easy, kámo, je to úplne easy. Je to úplne easy, není to easy. OK ľudia, tak toto by mohlo byť asi všetko pro toto video, takže dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, dajte like a u ďalšieho videa zase čau!